Mistryně České republiky v agility Natálka nám potvrdila, že agility je také pro každé plemeno a hlavně psy baví. Ono jí to hrozně baví a já jí vždycky řeknu Agi a ona úplně zbystří a všichni mi říkají, že je vlastně hrozně šťastná, když běhá to Agi. Agility spočívá, že pes překonává různé překážky, zónové a skokové. Znám hodně lidí, co to dělá jenom pro radost a je to dobrý taky, může to dělat úplně kdokoliv.